starosty, pana místo starostu, ten momentálně odešel. Vítám pana ředitele a hosty ze Slovenska. Takže upřesním, je to základní škola Tatranská z Nitry. Vítám všechny rozhodčí, protože pod vedením pana Bělohouka vykonává tu nejdůležitější práci, samozřejmě až po těch sportovcích. A jsem velice ráda, že mohu po 4 letech opět zahájit naše klání. Je to taková mikulecká forma olympijských her. Určitě budete zase všichni s velikým nadšením sportovat tak jako přes 4 roky. Musím říct, že jsme určitě produktivnější než Mezinárodní olympijský výbor, protože my už od roku 2001 máme teď 5. olympiádu. Zápolit týmy z 10 zemí světa. Určitě všichni, kteří teď vlastně uvidí vás tady stát s těmi krásnými cedulemi a v tom krásném oblečení, si přečtou, které státy dnes nebo vůbec zítra budou soutěžit. Takže blahopřeju všem státům a všem týmům, kteří se na toto klání připravili a krásně nám svůj stát teď zvednou a předvedou. Počítače, ale opravdu o sport zájem mají a sportují rádi. Každý tým potřebuje jakési povzbuzení. Myslím si, že jste na vzbuzení docela dobře slušní. Tak jsme zvědaví na vítěze. A jelikož potřebujete povzbuzení i určitě od dalších, tak já předám slovo panu starostovi, on určitě povzbudí ještě také všechny týmy. Takže já určitě vám popřeju do toho dvoudenního klání samozřejmě krásné počasí, které věřím, že bude, tak aby se vám dobře sportovalo, ale hlavně všem popřeju sportovní výkony a společného ducha. Není důležité vždycky vyhrát, ale být účastníkem a spoluúčastníkem těchto her. A do těch vám přeju krásné dny a krásné sportovní výsledky. Já jako starší osoba, a nás tady víc pamatujeme ještě takové to naše Československo. Takže my se vracíme do Československa, poněvadž máme tedy naše hosty ze Slovenska a určitě pan ředitel vás rád povzbudí. Krásný den vám prajem do Slovenska. My sme prišli do krajšieho počasia, ako sme mali v Nitre, pretože Nitra ráno poprchalo. To je krásne počasie, ideálne pre športovanie. Ja ďakujem za pozvanie pani riaditeľke a dúfam, že naši športovci, ktorí sa zaradili do jednotlivých listiev, skvalitnia ten športový výsledok dneska a že to všetko bude v duchu fair play a priateľstva, ktoré začalo v septembri a dúfam, že bude trvať. Takže prajem vám krásny deň a krásne športovanie.
jste si už asi nemůžete dočkat. Nás by zajímalo, který stát zvítězí, tak já se teď zeptám. Bude to Bulharsko? Filipíny? Itálie? Řecko? Vyhrála Česká republika. Samozřejmě na Českou republiku nemůžeme zapomenout. Musíme. A budeme jít do práce. Prosím vás, takže už vás nebudu dále zdržovat. Když se vydáte na sportoviště, kde začnete opravdu podávat své vynikající výkony, byla bych ráda, jak už tady dostal pan starosta i pan učitel, pan ředitel, že bylo by dobré, kdybyste si uvědomili, že do sportu patří taková ta slušnost, abyste sportovali opravdu fair play. A na závěr tedy, než odejdete, tak není důležité vyhrát, ale je důležité být první. Takže prosím, ještě sportovat. Je potřeba do atletické buňky na hřiště.